Čtyři. Zase mám ty vole, já nevím, smoky nebo co to je. Smoky. To je karma. Smoky, vole. Smoky, on řekl smoky. Smoky. Kde jste? Já hoši nehraju teďka, jo? Čekejte, já nehraju, jo? Jo, dobrý. Takže už hraješ? Jo, dobrý už, jo. Jež do prdele. Jelou jde. Na tebe ne, protože jsi gej už. Já vím. No hlavně, že to víš. Na to víš. Šimon, proč mě utíkáš? Můj nemám proti tobě šanci, chápeš? To jebe, on mi dal asi snip ten gej. Jdete hry v areny? Ty nám zhoršíš body. Jo, jo! Anečku, nechuj na mě, chápeš to, já počítám jenom už sám. Vůbec ty už jsi dohrál? Jo, já jsem něco spadl. BG, malý. Já neožívej. Špíno. Miluju tě. Tě vykouřím, vole. Pojď o mě. Daku ne, Daku stávám. Kde je Little Michael? No, čau, já si je vole, že? Bavlo, tak jsem odešel. Čau, Michael. Jak ti mám říkat, Michael? Jedno. Kebab. Kebab? Zhráš kebabe? Ještě jsem se připojil. Děkuji. Mě to padlo, tak jsem to livol od vás. Tak už nejsme už jenom dva, že nejsme jenom dva. Jo, jsme. Tak já se tím vzdávám. To vidím, ty káre. Jsi úplně gay, ty káre. To vidím, jak se vyzdáváš, vole. Ja, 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 ja. On spadl. Mosucha, chápe, chápeš to? Nechápu to. No, zase mi to padlo. A zase se k vám joinuju. Prosím, že mě počujete. No já pierdolej, kurva! Také hit. Ty už ti umíš, já jsem tě ani neviděl, vole. Já jsem tě taky neviděl. Jo, yes, nemusím dobře, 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 já utíkám, juhu, yes. Mě to nelaguje. Mám 50 ping, to je super. Pěkně, je 20. 50 ping, super. Kamu nevadí, já mám ping 5. Pěkně, komu to speš? To nevím. Asi nahráš hovno, když máš 5 ping.
už vedle. Milo tě. Drž ho bolo. No, že to se ještě co jsi to řekl? Ježí, vlastně všema zase podkopává, že? Jeho specialitka, jak si čím obsejej. No ne asi to hovno. No. To nebyl hit, jeb. Hej, čurák dozad prostě, že on jenom po... On podkopává chodit dozad, pičo, to všechno, co umí. Já mi to prostě nepostavit tu stěnu, ty si úplně halu za gaku. Jaký lůd starý, je? Ty vole. A už jde to na hit, dobře, že ti stavně. Proč máš dvě stejné zbraně? No to je nejlepší zbraň. Já no. Dává to nejrychleji, ale dává to damage, jak nevím co. Jaký healer tady, vole, Michael? Asi. Bacha, zóna. A ten vyhýloval všice. Michael, kebab. Hej, kebab! Ježišmarja, tak ho zabij asi ne už. Vidu. Ty úplně agresivní. Hej, more, Majko. Jak to sekl? Ne. Ne! Co to je jako? Jako co to je můj miris? Ono 50 ping říkal. Máte ten stinky, nice. Ta minička. Jize, já mám 3 ping. 2. Kdo to zlotí tak je? Já. Jak se přihlásil, ne? Taký morma je. To je kdo hoši? No tak pojď hráš. Vy už jste všichni v zóně, vy gejové? Já ne. Já jsem... Hej, kdo mě expectuje, mě někdo? Vole! Sračka. Se posadete, až nebudete expectuje duši. Jo. Jsem pod ochranou. Ne, kamo, to mi nedělej. Zona, to mi nedělej. To mi nedělej. Kecám. More Majo. Hiluj mě, More Majo.
Já umírám. Jedu. Uhuuu. Já už jsem umřel. Jonáš, jdeš duo? Nebo skory? Ne, to je dobré. To ne, buď. Mě to nebaví. Je to sranda jenom, ne. Normálně. To jsme ty, ne? Duchovky. Počkej, já jenom ho napíšu. A komu? Kde to byla Jonáš od toho Karla Gota, ta sestra, ta manželka, ta vdova? To věc. Hej, kdo hrajem kolo a jdem hrát kolo? Jo, už jdu! Já nepůjdu nahoru, pojď ti dolů. Pojď ti nahoru. Pojď ti dolů, pojď ti nahoru. Já jsem dole. No tati? Jo jo, v pohodě. Jo čau. Mě zakáli kato. Docela jsem tě za podlahu. Ani nevím jak. Ty káre. Já jsem taky trošku nepochopil, říkám, co ty, co Eddie? To bylo jeho, ne? Já jsem mu jí vzal hezky pěkně. To je nuda. Ty jsi nuda, tak proč to hráš ty dětko? Nevím. Vydaj, ty si dětko, tak proč mu nadáváš, hele. Jo. Cože? Znamená, že ty si najít, tak jsou všichni najít. Však já nic neříkám, že já jsem najít, já nejsem. Jsi najít jak, nevím co. Zas někdo mě podkopal, že je bez tak. No jasně. Jo. No však já jsem si to potvrdil. Já jdu na obed. Zdar. Sadím se, že to byl Tomiček. Ano. Tak je super. Ty vole, ty co dělá Danek? Simon, čau. Kde jsi? Ty káre. Říkám. Já ti pomohl. Tak to dík, no. Já jsem ti pomohl poprvé, tak teď se ti musel ublížit trochu. Vidíš, co mám? V mém inventáři? No. To je dobře. Musím to povědět. Čo? Co tam nebudu? Čo? Tak jsem. Ty jsi se ale podkopal. A
Pojď, pojď, pojď. Jdu! Co jdeš? Tak mi podkopil ty začátky. Neumřu! Jsi gej! Šimo, ty neumíš stavět? No, když mě podkopeš, já jsem chtěl stavět, ale ty mě moc rychle podkopal. Já bych nedal to jedno. Tomu se říká spamming. Já si chtěl odjebat do zóny, impulzem. Fakt? Mám druhou šanci, ale. Nemáš. Teďka jsem se nahypoval. Děj se, první, kdo bude umřet, budu já. Neumře, prosím. Ty káre, vole, mám je takhle to dět. Aha. Mám. Ne, Danku, nemě, Danku, nemě. Čeho, ty máš ten stejný lůd, ne, vole? Podobný. Ty vole. No, ale uklidni se. To nebyl idiot. Díky. Timoko, ty chceš jít dolů, že? Doufám, že máš launchpad nebo něco. Jaký impuls, jaký impuls. Timoko, víš co? Ne, nebo kopavý. Já on tě nechtěl podkopat. Já. A možná teďka můžu budu chtít. Taká vrtulka. Kde ještě hrajem? Nechceš jít tamou dolů, Simon? Já ne. To pojďte dát areny, pojďte dát areny. Ne, nepůjdeme areny? Jo, my čtyři. Koblíško. Já nejdu. Koblíček. Tě potřebujem. Tak kde jdu náš? Starém. Dva. Kamu. Koblíšku. Já se bojím. Takže jako ne impuls nulo. Ty pičo! Já to mrdám. Tak jdeme poslední kola a prvn duám. Okej, tohle. Však tohle je váš. Simonku, buď umřu. A nebo mě zajebeš. Jo! Tak když jdu a tady dodáš? Dohrám to. Však už je 10. kolo. Ty si chceš jenom zahrát. Aaaaaaah!
Ja som prázdol Danka! A ja som mu zabral hlavu. Ja som porazil Danka. Dohrajem to. Jako teďka těch 10 kol. Ne, 2. Já jdu jenom jedno kolo hoši a jdu si uklízit pokoj, bo tady jste kamarádi. Kamarádka nebo kamarádi? Kamarádi. Pak jdeme jako brusleni. Kamarád. Kamarádka to byly včera. Maja, no, ne, Maja. Maja? No, já si kokot, já si udělal čo nejsi ty káre. Ale se bavíte nebo ne? No. Ne? Puncik! No co je, jsem to si vtipil, no. Ale v Battle Royale se to úplně bude mít, že tady mám se ne. Jsou mi dobrý zbraně. Jaké budou ty, co tady jsou? Ty tři mají třeba zpomalené zbraně, že? Oh, ne! Aha. Ani hit, ani hit. Tak až dohraj tohle kolo. Ty vole, super tryhard. Mám mě rád. Jo, aha, ty jsem má fialové věci. Jo. Proč mi to nejde na ta skurvená bomba? No to je sranda fakt, ty vole. Už si to líbilo? Jo, vole. Puncek, počkej mě, já ti pozvu, jo? Jo. Čau, jsem the best. Čau, čau. Nepůjdem to? Nepůjdem skory? Asi ne. Já pozvu ještě jednoho. Můžu mít areny. Se do vás dívat. Mluvíte na mnoho Honza? Jaj, Honza. Honza EU, vole. Kamo, Honza má špatný loot a Amstibil Best má tež špatný loot. Ale já se nemůžu dívat. Nevadí, oni už stejně mají posledních 8 lidí. 6 lidí proti... Posledních 6 lidí proti ním. Hej, to mi ty dal včera fotku, že na Instagram? No, to je vše. Hej, a jak se mluví ještě Amstel dobře? Ty znáš Paulina Danka? Hej, Beste, ty znáš Danka Faldina? Nevím, kdo to je. Ty vás Honzo, omluvám, že mu pan Andres ani to byl, počkej. Musím se tam spolu dostavit. Půjdem spolu, kolik máš matra? Honzi, já budu stavit cestu. Malo. Tak kolik? Má
354, 253 a 91. Tak hoď mi těch 250 briků. Chodí za mnou, jo? Pojď se držet mě, já jsem. Dostanu strašnou palbu. Pojď za mnou. Čekaj, musím pro ně vidět, kde jsou. Tam ne, nepikuje, jsou nahoře, jedni. OK, pojď ten, pojď. Někom půjdeš za mnou, jo? Pojď. Jdu nahoru, jo? Takže nepikuj, jsou nad náma tady. Pojď za mnou. Poslední dva týpci, Hoši. Jeden dostal za 100. Ještě asi jenom big. Ne, to si nedávej, Tome, to si nedávej. Vezmi to. Dám, pojď. Já si dám bík. Honzo, pojď dolů, pojď za mnou. Pojď dolů, pojď ke mně. Nefaj ti ho. No, no, málo. Jedno. Hraje Kong, hej Kong, Mickey hraje. Pěkná. Super. Dávej ready up. Na Honzo. Já musím vysat, hoši. Dejte mi 10 minut, max 5. Jo? Tak tady je zatím hru, já jsem. Okej. Tak dej ready. Tak dej ready, Tome. Na co? Dej prostě ready. Jste dali vin, Honzo? Já nechci ale rekomit hru, tady mi to připočte. Tak pojď do lobby. Pojď do lobby, já jsem on si jdu do lobby. Buď počkejte nebo dejte hru, co dáte dát dát hru? Počkáme na tebe. Dobře. Tak já jsem odpoval, na chvíli jsem tady. Jonáš? No? Co to máš se skinem?